den. Vítám vás u nového pořadu, který nevím, jak se jmenuje, ale bude to o recenzích, o pekelných recenzích. A doufám, že se vám to bude líbit, protože jestli ne, tak vaše koule v pekle oloupu z kůže a vaše oči nahradím tím koulema, o který jste přišli. Každopádně, jaká bude první recenze, na kterou hru? Dobré, že? To si můžeme hned odpovědět, že? Fable! Ano, Fable! Fable, The Lost Chapters. Fable, hra od Petra Molyneuxe, který o tom nasliboval hory doly. A samozřejmě splnil z toho maximálně půlku, jak jinak, že jste taky šokováni. Ale ta půlka, kterou opravdu udělal a kterou slíbil, stojí to za to? Opravdu to stojí za to? Já si myslím, že ano. Hra Fable je konverze z Xboxu. A to přízvisko Lost Chapters získala až PC verze, konverze z Xboxu. A jak už to tak většinou bývá, konverze jsou většinou takové blbě optimalizované, blbě se ovládají, jsou takový osfláklý a celkově to stojí za starou bačkou, za prd a za chlupatý kulky. Díky bohu, Fable je mýmka, která nepotvrzuje pravidlo, naštěstí. Hra nejenom, že se skvěle ovládá, je intuitivní po stránce ovládání a je jednoduchá po stránce ovládání, ale je i skvěle optimalizovaná opravdu na mém starém PC, to jelo jako když bičem mrská. A jak už samozřejmě The Lost Chapters, ztracené příběhy nebo ztracené epizody, to napovídá, že ta hra je rozšířená o příběh. A nejenom o příběh, ale i o celkový obsah. Je tam víc mečů, více brnění a tak dále, tak dále. A příběh, který je v Xboxové verzi náhodou utlej, jen tak z ničeho nic utlej, prostě fik, tak v PC verzi je dokončen, je prodloužený a to je samozřejmě super. Argument, že je to konverze a ještě špatná konverze z Xboxu. Pan Chochoušek na vás čeká, pánové, to není úplně dobrý argument, prosím vás. Hra je příběhová, a má poměrně slušný příběh. Je to RPG. Ještě než začnu povídat o příběhu jako takovým, tak bych se rád zeptal na jednu otázku. Jak si definujete RPG? RPG, takhle. RPG. Někdo si představí RPG jako rubačku ze zhora viděnou, kde zabijete 50 tisíc milionů skřítků, kupujete si věci, prodáváte věci, lootujete a děláte různý takové krásné věcičky. Samozřejmě jasně, někdo se to takhle může představit, že zabijete hromadu potvor, potom půjdete k nějakému vandrákovi, který absolutně nemá vůbec nějaký NPCčku, který absolutně nemá co vůbec dělat s tím příběhem, je absolutně irrelevantní, nepodstatný, dá vám kouzelný klacíček, vy ho potom půjdete prodat a abyste získali následně ještě delší, magičtější klacíček, no asi takhle. Pravý RPG, jak už to zkrátka napovídá, role playing games, tedy v češtině, vžij se do své postavy, za kterou hraješ, prožívej s ní její příběh. To je to RPG a to je právě Fable. Jediná hra, která mi vůbec nikdy tento pocit dala. Vžij se do postavy a do příběhu. To je největší plus této hry. Alfa a omega této hry. Ještě než se ale dostanu k té alfy a omeze této hry, což je právě, jak jsem řekl, vžij se do postavy, je hratelnost. Hratelnost je velice návyková, kombinuje zde tři styly boje, kouzlení, souboj na blízko a souboj na dálku. Každý jsou zkombinovaný velice dobře, můžete je kombinovat, alebo se můžete specializovat klidně i na jeden styl, to je úplně jedno. Hratelnostně bych to přirovnal například k Diablu, nebo ke Gotiku například. Jo, dá se to k tomu přirovnat. A celkově je to velice zábavný, je to velice intuitivní, jak říkám, trošku zjednodušený, hra je hodně jednoduchá, což je takový menší zápor, protože jsem v této hře v podstatě nezemřel ani jednou, když jsem to hrál poprvé a to je co říct. Takže hra je opravdu hodně jednoduchá pro takový svátečnější hráče, ale říkám, to není ani moc na škodu. Občas tam nějaká výzva je, takže to není zase tak úplně špatný. Takže hratelnost určitě dobrá, možná je to za chvíli ještě rozvedu, je to super, návykový a dobrý. Příběh jako takovej je velice krátký. Když jsem to hrál poprvé a
Plnil jsem pokud možno i všechny možný vedlejší úkoly, tak jsem to dojel za necelý, vidí mikrofon, vidí tam mikrofon, to je špatný, co? Ne, můj mikrofonik je pěkný, aspoň budete závidět, takový mám pěkný mikrofonik. Dohrál jsem to za necelý 23 hodin, a to není moc, to je spíš hodně málo na RPG, že jo. Leč i lineární RPG, tak je to přeci jenom málo. Protože jsem plnil, jak jsem říkal, skoro všechno, až na nějaký ty, opravdu ty bonusy, ty malinkatý, úplně všechno jsem nevyzlobával, ale říkám 23 hodin je málo. Což je asi největší zápor této hry. Opravdu to není úplně nic eňoňuňo. Questy sami o sobě, je jich tady mnoho, jinak jich tady mnoho. Jsou tady samozřejmě ty vedlejší, příběhový a pak ještě nějaký bonusový. Co se mi na těch questech opravdu líbí, že jsou hodně dobře provázaný. Třeba není problém, že se dostanete do vesnice, kde je několik postav a jedna postava vám zadá quest. To vás pošle k té další postavě. To vás pošle další k postavě a vůbec je to celkově takový hodně dobrý. Dávají smysl, jsou originální, pořád se jako neopakuje, samozřejmě v tom konceptu se opakuje pořád, že jo, ta hratelnost se v podstatě nemění. Ale to zadání těch questů, těch úkolů se pořád mění a je to originální. Třeba například jediné, co se tam hodně často měnilo, bylo, že musíte převést kupce přes nějaký strašidelný les a tam potom, když to sami přes něj převezli, tak dostanete odměnu za to. Ale jinak. Je to hodně, se to mění a je to dobrý. Příběh je poměrně neoriginální, nezajímavý, ale docela slušně podaný. Hrajete za malýho Caparta, ano, za malýho Caparta, pozor, to je nutný podotknout. Za malýho Caparta, když to zní trošičku pedofilně, tak nebojte se, nebudete hrát vyloženě za něj, to by bylo trošičku divný, že jo. Vaše postava roste a vyvíjí se, ano, slyšíte dobře, je to opravdu tak. Je to, myslím, že první hra, která tohle to umožnila. A opravdu hodně pomáhá se vžít do té postavy. Příběh je takovej, začíná tak, že navštívíte svoji sestřičku, která si hraje na poli a má narozeniny, vy jste tam to samozřejmě zapomněli, že jo, což je samozřejmě velice realistický, protože já jsem taky hodně často zapomínal. A popovídáte si a vaši vesničku připadnou bandité, z ničeho nic, že jo. Bandité nejsou milí, ani laskaví, ani veselí. Takže si s nima není posradno zahrávat. Zabijou vašiho otce, regulérně vaši matku a Bůh ví, co udělají s vaší dcerou. Opravdu ne hezký věci. Vypálí vaši vesnici pochopitelně a to je tak všechno. Zachrání vás kouzelník, hodnej kouzelník, který vás převede. Teleportuje vás v podstatě do cechu hrdinů a cech hrdinů je velice originální způsob vlastně tutoriálu a jak se dostat do té hry. Jako takový. V normální hře byste se dostali do tutoriálu, skočili byste do nějaký místnosti, nějaký brilatej strejda, nějaký, pokud možná doktor by vám řekl, jo, tak mačkej VASD, naučíš se střílet, naučíš se chodit, plavat a jak se zapíná baterka, to je všechno. Tady to v podstatě prožíváte tak, jako by to bylo ve skutečnosti, samozřejmě je to hodně osekaný, že jo, v podstatě a braný s nadsázkou, ale je to hodně dobře udělaný, jak říkám. I v tom tutoriálu jsou i nějaký questy, které můžete plnit, abyste si samozřejmě získali reputaci, aby na vás nějak reagovalo to okolí, k tomu se ještě samozřejmě dostanu. A je to opravdu hodně dobrý. Sílíte, jste rychlejší, jste prostě lepší, jak kouzelník, tak i bojovník. Získáváte odměny za to, jak si samozřejmě počínáte v tom výcviku, pokud si počínáte dobře, dostáváte různý speciální předměty a tak dále, tak dále. Je to fakt dobrý a opravdu nejenom, že získáváte nové přátelé tam a poznáváte postavy a hodně dobře se seznamujete s tou hrou rychle a intuitivně, ale opravdu vám to pomůže se vcítit do té hry a do té postavy. Fakt hodně originální tutoriál. A když už se tedy dostanete z tutoriálu pryč do světa, který je leč žel bohu hodně lineární a takovej hodně dost, no řeknu, hodně takový smrsklej, je zde hodně postav taky, ale hodně samozřejmě lokací, které se loadujou a těch loadingů je tady hodně, není to na škodu, teda mě to osobně nevadí, je to hodně lineární, opravdu jdete jenom cestičkou, danou cestičkou a občas nějaká odbočka jde k nějakému pokladu nebo k nějakému klíči. Ale to je tak všechno, v podstatě je to jenom cesta dopředu. Mě to nevadí, já nemám rád otevřený hry. A myslím, že to ani celkově není moc na škodu. Myslím, že třetí Diablo taky nebylo jiný. Takže asi tak. Ten svět je pěkný, je rozmanitý, jsou zde lesy, hory.
džungle, není tady poušť, ta byla ve trojice, pokud se nepletu, což je poměrně škoda, a samozřejmě nějaký zasněžený oblasti. Je to fajn, svět je pěkný, pohádkový, stejně tak jako grafika a hudba, zvuky, všechno to působí tak velice pohádkově a je to takový prostě uklidňující, opravdu se málo kdy dostane to nějaký stresový situace, většinou v nějakým tom příběhovém questu jsou nějaký napínavý situace. Ale jak je to samo o sobě hodně takový pohádkově dělaný. No a samozřejmě příběh s tím souvisí i systém rozhodování, který tady funguje velice dobře. Není tady šedá barva, je tady vyloženě jenom černá bíla, buď jste hajzl nebo jste andílek, prostě dobrý chlap, že jo. A podle toho samozřejmě jak se rozhodujete, tak se vyvíjí ten příběh. A podle toho, jakou máte karmu, tak též, tak se samozřejmě odvine ten konec. Konec je v podstatě jenom jeden, ale už vždycky se je několik cest, jak se k tomu cíli nebo k tomu konci dostat, což je samozřejmě super. Podle toho, jakou máte karmu, tak se samozřejmě mění vzhled vašeho hrdiny, tudíž samozřejmě na vás reagují jinak i okolí. Takže podle toho, jakou máte reputaci, jakou máte karmu, jak vypadáte, můžete se holit, můžete si mít účesy, můžete nabíráte svaly, že? Jizvy, podle toho, jakou dostáváte nakláčku při soubojích, takže jste zizvatej, zarostlej, prostě machr, nebo nějaký pěkný šamponek prostě s nějakým sexy účesem, taky můžete být. To je úplně jedno, každopádně prostředí na vás reaguje, slečny, samozřejmě podle toho, jako máte reputaci, čím vyšší máte reputaci, čím jste silnější, čím jste nabouchanější a známější, tak po vás samozřejmě jdou právě slečny, dívky, dámy i muži. Jako homosexualita tady nějak není nějak omezená, což není na škodu samozřejmě. Pro yaoisky je to poměrně zajímavý, takže ty budou mít svoji yaoiska, to je něco jako, že má ráda muž s mužem, ale to jen tak mimochodem, vlastně mimo něco, abyste se něco dozvěděli zase. A jak už jsem řekl, tak ta reputace samozřejmě jednak ovlivňuje příběh a jednak samozřejmě to okolí. Takže samozřejmě čím víc budete, jak už jsem řekl, čím větší budete mít reputaci, tak samozřejmě ženským budou kalhotky sama padat sami od sebe, mužům zase budou padat bedny, který budou převážet prostě v přístavu, že jo, jak vám budou tleskat, budou vás opijovat, protože jste rytíř na blízkané zbroji a čaroděj dobroděj a prostě jste dobří a prostě všichni vás mají hrozně rádi a dětičky kolem vás tancují jako kolem nějakého pedobéra, anebo budete naopak hrozně zlí, budete mít rohy prostě, spalice vám budou prostě růst a budete mít černý oči, tak se vás naopak budou hodně bát, že jo, a budou prostě z vás vystrašený. Takže je to fakt dobrý, je to sice trošku přehnaný, protože když jste hodně dobrý, tak máte nadpalící svatozáří, lítají kolem vás motýlci, je to takový trošku hypízácký, ale jako dobrý, hodně to toho, prostě všichni vědí, že jste hrozně hodný a dobrý. Takže to tomu strašně napomáhá, jak jsem řekl, síla, rychlost, to všechno samozřejmě závisí na tom, jaký nabíráte zkušenosti. Takže můžete být fakt jenom vyloženě kouzelník, který je opravdu kouzlý, mocný, vyloženě všechny kouzla vyzdobat můžete, nebo můžete být univerzál, jo, můžete být lukostřelec, bojovník, kouzelník v jedné osobě, získáváte tituly, že jo, podle titulu vás samozřejmě oslovujou, taky vás podle toho opěvujou a je to opravdu velice, velice dobrý. Hra se snaží kombinovat nějaký styl, jsou tady i nějaký stealth prvky, ale ty nejsou nějak moc dobře dotažněný. Je to takový do počtu, většinou to probíhá, takže tam prostě naběhnete do toho tábora, všechny vybijete. Takže asi tak. Ale jak říkám, ty souboje jsou hodně návykový a jsou hodně dobře provedený. Takže to mi jako osobně moc nevadí. Jsou tu rozptýlení typu pěstní souboje, jsou tu například, nevím, lovení kuřat nebo házení s kuřatama, lukostřelba, závody v lukostřelbě, závody v běhu, jako sprint, že jo, a je tady toho hodně, jak se můžete rozptýlit. Takže ta hra sama o sobě není nějak stereotypní, nikdy se neřeknete, ježišmarja, to je trapný, to rád nebudu, už je to nebaví, protože prostředí se mění, nepřátelé se mění, jsou silnější, lepší, vy jste lepší a silnější samozřejmě, a jak jsem řekl, všechno to na vás nějak reaguje. Je tu taková ale menší neduch tý funkce, protože jak už, když jste samozřejmě hodně nabouchaný a hodně populární, tak jak říkám, všichni po vás jdou.
Takže není to úplně jako realistický, fakt jako jdou po vás kočky, psy, dívky a muži a opravdu někdy budete mít jako chuť je přetáhnout klackem. Round one. Fight! Takže asi tak, ale je tu ještě jedna věc, o které bych se rád jaksi nějak rozpovídal, a to je, že si můžete založit rodinu. Interakce s těma lidma samozřejmě zahrnuje to, že si můžete pořídit, vyhlídnout si nějakou slečnu či muže a samozřejmě kupovat hodně hodně věcí, hodně dárky a bonbonky a prstínky, samozřejmě realita zase samozřejmě, že jo, for the win. Takže kupovat následně do postýlky a pak před oltář. Ano, neplatí tady před svatbou, ne, před svatbou, ne. Nejdřív šuk a potom teprve manželské povinnosti. Můžete mít samozřejmě dítě, můžete mít baráček, můžete si koupit nový baráček, můžete mít další dítě a další dítě a další a další a další. Škoda, že tady nefunguje systém sociálních dávek na dítě nebo přídavku na dítě, to by tady opravdu ta realita byla opravdu vynikající, ale očividně pan Molino než je v České republice, takže to tam nepřidal, ale jak by to bylo fakt super. Takže je to taková, jasný, takový vedlejší aspekt, ale hodně to tomu pomůže. Je to, hodně to napomáhá té realitě, tomu pocitu. Takže můžete interagovat, samozřejmě nabalovat ty ženy různými způsoby. Můžete například zatancovat. Můžete zaspívat. Buď přítelem mým, buď mou láskou jedinou, na věky má v tunelu lásky světlo tvé. Můžete se s ní dorozumívat i různými jinými sexy prostředky, no? Jak říkám, ale je to opravdu jen tak na voko, aby se neřekl. Takže to by snad možná bylo, doufám, všechno. Doufám, že jsem všechno řekl, všechno, co jsem měl. Optimalizace super, super z konzole, že jo. Převedený, návyková, plynulá hratelnost, lineární mapy, zajímavý příběh, systém rozhodování, provázaný questy, pěkná grafika, hudba, pohádková a jak říkám, hru jsem koupil za 250 korun a dneska jsem se koukal na chcihry.cz na internetovém obchodě, tam to prodávají za necelou stovku. Jako nekupte to, stovka za více jak 20 hodinovou hratelnost, zábavnou a jak jsem všechno teď vyjmenoval. Říkám, hra je trošku jednodušší, opravdu asi budete se muset hodně snažit, abyste umřeli, ale jinak je to opravdu super. Já jsem na té hře nenašel nějaký velký negativa. Až na tu krátkost, ale jinak určitě to za ty prachy stojí. A kde bych měl ukázat opravdu, jako, jak bych to opravdu ohodnotil číselně či palečkem nahoru, tak dám jistě paleček nahoru. A ohodnotím 9 z 10. Ale ta hra opravdu stojí za to, stovka, skvělá zábava a pro mě osobně je to taková menší revoluční hra, opravdu to, žádná jiná hra mi nedala to, co mi dal Fable. Takže opravdu uděláte chybu, pokud si alespoň neskusíte, za ty prachy to fakt stojí. Takže se s vámi loučím, mějte se hezky, krásně, za komentář, ti like budu velice rád. Samozřejmě připomínky taky beru, toto bylo moje první review, moje první recenze, takže ani jsem si tady neudělal prostě poznámky, nic, bylo to jen tak na rychlo, jsem to splácel. Takže jo, takže připomínky, všechno dávejte do komentářů dolů, takže se mějte hezky ještě jednou a hra Fable, The Lost Chapters, určitě.